Svoček je taková pranepatrná věcička, člověk si ji ani nevšimne. Ale podívejte se, kolik dá jeden svoček práce. Zde vidíme cvočkáře ze svaté Dobrotivé při výrobě jednoduchých cvočků, které dnes již většinou zhotovují stroje. Cvočky zvané šerky nelze vyrábět strojem. Žádný důmyslný stroj ho nezrobí tak, jako poctivá ruka cvočkářova. K výrobě jedné šerky je potřeba 30 až 60 ran kladivem, téměř půl druha kilogramu těžkým. Za jeden měsíc dá cvočkář 640 tisíc ran, za rok nejméně 5 milionů ran. Proto se říká, že cvočkáři jsou milionáři práce. Cvočkáře, 4000 šerků, úctyhodná práce a úctyhodné řemeslo.